Dobrý den. Vítám vás u obrazovek v tomto předvánočním čase, který právě vrcholí. Úvodem bych vám ráda jménem Městského kulturního střediska poděkovala za vaši celoroční přízeň a popřála vám krásný štědrý den plný zážitků a pohodové sváteční dny. Do nového roku vám přejeme hodně zdraví a mnoho krásných dní. Nyní si pojďme poslechnout, kam se vydat za kulturou na sklonku letošního roku. V úvodu je tu pozvánka na natáčení rozhlasové talkshow herce a režisera Antonína Procházky. Veřejná rozhlasová nahrávka proběhne ve společenském sále Mže ve čtvrtek 16. prosince od 18 hodin. Jako hosté se představí Jitka Schneiderová a Aleš Háma. Vstupenky je možné koupit v informačním centru na náměstí nebo v den konání na místě. Vánoční koncert Tachovského dětského sboru se uskuteční v sále v sobotu 18. prosince také od 18 hodin. Během koncertu se představí všechny přípravné sbory a hlavní sbor. Součástí programu je i překvapení večera. Vstupenky jsou také v předprodeji v informačním centru na náměstí nebo ve Mlýně. V sobotu 18. prosince připravuje Tachovský zámek adventní kostýmované prohlídky s názvem Vánoce u Windischgrätzů. Návštěvníci poznají, jak se na vánoční svátky chystá nejen knížecí rodina, ale i služebnictvo. Prohlídky budou začínat v 16, v 17 a 18 hodin. Vzhledem k omezené kapacitě doporučujeme rezervovat si vstupenky předem, buď telefonicky nebo prostřednictvím e-mailu. Pondělí 27. a v úterý 28. prosince se na Tachovském zámku uskuteční vánoční prohlídky. Nazdobenými komnatami bude provázet kostelán zámku Pavel Wolter. Prohlídky budou začínat ve 13, 14, 15 a v 16 hodin. Mezi sváteční tradicí je vystoupení Tachovského divadelního souboru Komedianti. Ani letos tomu nebude jinak. Ve středu 29. prosince zahrají divadelní představení v režii Ivany Kožmínové Žena v trysku století od Zdeňka Poskalského. Představení začíná v 19 hodin. Tentokrát se uskuteční ve společenském sále Mže. A tímto představením se zhruba na dobu jednoho roku uzavře společenský areál. V jeho prostorách bude totiž probíhat rekonstrukce, abychom po její dokončení vstoupili společně s vámi do nových prostor. Nezapomeňte, že pro vstup na všechny akce je nutné prokázat se platným certifikátem o očkování nebo o prodělání nemoci COVID. Na štědrý den budou tachovští skauti na náměstí rozdávat betlémské světlo. Přijít si pro něj můžete v době od 9 do 12 hodin. Pojďme se nyní podívat na programovou nabídku Kina v Boru. V pátek 17. prosince tady promítají akční sci-fi film Spider-Man bez domova. Projekce začíná v 17 a ve 20 hodin. V neděli 19. prosince je na programu od 15 hodin pohádka Dračí princezna. Od 17 hodin znovu snímek Spider-Man bez domova. To je v letošním roce opravdu všechno. Přeji vám krásné svátky a mnoho zdraví do nového roku. Naschledanou.